No a tím máme release sprint vyřešený teda. A můžeme se vrhnout na něco dalšího. Já jsem měl teda na mysli to IRCčko. Safari to bude hodně těžký, to nevím, teda jako na realistic. Ale vyzkoušíme to, hele, uvidíme. Uvidíme, co z toho vyleze. Že bych to zkusil s tou Toyotou, abych si ji natrénoval na šneka třeba. Ale zase tam nemám setupy. Potřebuješ vysokou valda žihličku, no to abych to auto zvednul ještě, ne? Jak to tady je? A já tomu stejně nerozumím, prostě jedu. Na tom safari se stejně někde zabiju. Nic, jeden. Tady na tom mi tolik nezáleží. Ten release sprint byl důležitější. Porazit rad stára. Ty díry a brody budeš muset hrozně prodávat. Tak uvidíme, no. Já jsem zkušený prodavač, takže to nějak vymyslíme. Ubunapa Kabula. Tak jo. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, dlouhá, utáhne, 40, pravá 4, utáhne, venku pozor, levá 6. O, a je vyřešeno. Kurňa, to je nějaký rychlejší než ten favorit. Kope, 200, uvnitř pozor. Levá 3, vyjeté koleje, 140. Levá 4, poloviční, levá 5, přes horizont, 40. Vyjeté koleje, pravá 5, utáhne, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Most, stísněná, levá 4, stop. Levý vracák, neřeš, krátká, pravá 4. Čic. Koleje mě úplně vynesly do těch kamenů. Krátká, pravá 4, levá 5, 60, bacha, skok při brzdi, dodělí, brod 80. Jezdíš tím jak moje stará, převod ruchu máš v háji, mm-hmm, kope, dobře, dobře. To jsem jenom skočil, haha. Levá 4, vyjeté koleje, 120. Tak zbytek na trojec, no. Pravá 3. Skok při brzdi, pravá 2. Levá 1, stop. Přes horizont, pravá 4, ostrá, levá 2. Pravá 2, rozšíří, 50. Pravá 4, utáhne, neřeš, 80. Levá 3, horizont, levá 3, levá 2. Pravá 6, levá 6, uvnitř pozor, 60. Skok při brzdi. Levá 5, pravá 3, vyjeté koleje, levá 2. Pravá 3, krátká, levá 2. Je strašný. Pravá 3, neřeš. Pak jsem nějaký train simulátor nebo co?
levá 3, dlouhá, utáhne 1, stísněná, vyjeté koleje, bacha voda, 200. Zleva. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Klikaté. Brzdí levou, přes horizont, pravá 4, zavře, šutr na vnějšku. Pravá 2, dlouhá, otevírá. Bacha, bacha, velké hrboly, pravá 5, rovně, vyjeté koleje. Krátká, levá 3. Skok, skok, 40, skok. Pravá 3. Levá 1. Levá 5, zavře, 60. Stísněná, skok, 140. Pravá 2, neřeš. Levá 2, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 1, klikaté. Pravá 3, neřeš, utáhne, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne. Rozšíří, stop. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, neřeš, 50, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, stop. Krátká, pravá 4, zavře, levá 4, neřeš, stop. Levá 4, neřeš, utáhne, 200. Levá 2, křižovatka, 40. Levá 2. Aha, už tady. Křižovatka, pravá 6. Pravá 5, dlouhá, stop. Levá 3, utáhne, poloviční, stop. Pravá 3, 250. Přes horizont, brzdí levou, bacha voda, vyjeté koleje, opatrně, horizont, pravá 5. Cílem, dobrý. Oh, tak to je masakr tohleto. Trojec stačí víc, tady stejně nepotřebuješ. No, on je to pravda, no. Takže až na tu poslední rovinku tady, tak to vlastně úplně stačilo. Akorát na ty rozjezdy to bylo trochu krkolomný, ale jinak to vlastně úplně stačí. A divím se, že jsem vůbec přežil jako ten první přejezd přes ten kámen, jo. Tam jsem vyjel a hned do kamenu a nějakým způsobem jsem ho přeskočil, ani nevím jak. Sice jsem rozbil převodovku, ale dojel jsem to. Ale převodovku jsem vlastně rozbil až na tom brodu potom, no. I tak mám za grupy jako personal best, ale to asi proto, že jsem to nikdy nejel, pravděpodobně tohle. Nebo třeba tak jako jednou někdy. Ale teda hrozný, jako já půlku té RZ-ty mám spíš pocit, jako že to řídí mě, než že já jako řídím to auto, jo. Že to dělá úplně co chce, točíš doprava, ono to jde doleva, jo. Ty koleje jsou strašný. Jo, neopravím vůbec nic, no takže... Jo, pak by měl být větší servis, takže jestli tohle přežiju, ty 4 kilometry, tak pak bude větší servis. Karagita Ruma. Tak se podíváme aspoň na zebry a na žirafy. Než už nic jinýho. 3, 2, 1, jeď. Levá 4, dlouhá. Pravá 3, přijetí, 40, levá 4.
70. Levá 2, pravá 2, poloviční. A aspoň tu převodovku jsme vyklepali. Váže, drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 5, 100, bacha. Levá 2, nezeš, kope, váže, pravá 2, pravá 5. Stísněná, levá 3, utáhne, zavře, váže, pravá 4, bacha, drž se vlevo, rod, pravá 4, dlouhá, bacha. Levý vracák. Levá 3, krátká. Váže, pravá 2, 250. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 50. Pravá 4. Levá 1, 70. To ne, to se nedá. Je hrozný. Levá 2, levá 6, rozšíří. 250. Levá 5, zavře, 80. Bacha, bacha, brzdí levou, pravá 3, přes horizont, dodělí. Drž se uprostřed, přes horizont, 60. Drž se uprostřed, přes horizont, ty krás. Horizont, váže, levá 6, rozšíří, kope. Ano, Falko. Já jsem zapomněl pozdravit, jak jsem se soustředil. Pravá 1. Levá 5. Levá 3, dlouhá, otevírá, 50. Pravá 1. Bacha, bacha. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, mínus, zavře, váže, pravá 3, neřeš, bacha, pravá 5, krátká, váže, levá 3, pravá 1, váže, levá 5, utáhne 3, přes horizont, 40, levá 3, 150, bacha, bacha, pravá 1, dlouhá, levá 3, bacha, váže, drž se uprostřed, přes horizont, levá 1, dlouhá, stísněná, váže, levá 5, zavře, levá 6, drž se vpravo, levá 2, neřeš, uvnitř pozor, pravá 1, dlouhá, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, levá 6, pravá 4, utáhne 2, levá 3, pravý vracák, pravá 4, krátká, kope, levá 2, poloviční, otevírá, pravá 6, přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, levá 3, utáhne. Ještě trochu tempo. To je hrůza. Je, čau antilopy. Lamy, jo, to jsou lamy, pardon, já jsem se splet, omlouvám se. Já už nepoznám ani lamu. Ale dobrý, personal best o 3 vteřiny prostě. O 3 vteřiny lepší než se Subaru Impreza R4. Takže, paráda. Lidstreme, čau, hele, VRC Hood mám v té hře přes SimHub. Musíš si ho stáhnout
Myslím, že třeba race departmentu to mají, jako ten VRC hood. To ti když tak někdo tady určitě pošle nějaký odkaz na to. A pak si ho musíš si ho dát do SimHubu. Protože jsem se tady za ty dvě RZ-ty africký jsem se spotil víc než za celý ten rally sprint. Tě. Pan v BMW dobře zaletěl, ukáž. Počkej, to už jsem někde asi jinde, tady se nevidím ani. Ne, počkej, ale to dělám blbě. Tak nevím. To je jedno, jedeme dál, 3,6 km, jo, tak to bude krátká rezota. Tuhle RZ jsem vyhrál absolutně. No to nevíš ještě, ještě není konec, jo, ještě jedu já třeba teď. Elementate, a to mi vůbec nic neříká, tyhle ty RZ-ty, jo. Nezatáčí. Levá 3, pravá 3, levá 1. Pravá 4, řízí, konec vtáhne, levá 5, krátká, pravá 1, levá 2, dlouhá, táhlá, stop. Bylo tam něco. Levá 4, zavře, pravá 1, přijedný, levá 3, krátká, drž se vpravo, levá 1, poloviční, pravá 2, dlouhá, otevírá, bacha voda, rovně, 300, drž se vlevo, bacha, levá 3, zavře, pravá 5, levá 6, Jejda. Pravá 3, poloviční, pravá 6. Levá 2, dlouhá, utáhne, 60. Krátká, pravá 3, zavře, levá 4, 40, pravá 5, krátká, levá 5, poloviční, 80, přes horizont, levá 4, zavře, pravá 3, dlouhá, levá 1, otevírá, stop. Pravá 6, 70, pravá 6, 40, opatrně, levá 3, vyjeté koleje, 50, levá 5, utáhne, pravá 4, zleva, kope, uvnitř, pravá 6, dlouhá, pravá 5, pravá 4, přijízdí, krátká, levá 6, opatrně, levá 5, vyjeté koleje, levá 6, pravá 3, utáhne, levá 1, drž se uvnitř, pravý vracák, dlouhá, levá 2, 350. Kde je silnice jako? Já jsem se ztratil v Africe normálně. Levá 1, drž se uvnitř, pravý vracák, dlouhá. Jo, aha, ona tu totiž žádná silnice není. To bude ten hlavní problém. Lamy.
cíl. No to byla taky RZ tohleto. Ale zase jako nemůžu říct, že to není zajímavý. To je rozhodně. Akurát tam jsem teda hledal cestu a ono jako by se ukázalo, že ona tam vlastně žádná cesta není, no. To mě trochu zmátlo. Tak teď Ubunapa Kabula, jo, to je ta, co jsme jeli na poprvý. Tak hlavně nepřepálit start, abych tam zase nepřežehlil nějaký kamen. To už by mohlo být smrtící po druhý. Ty vole, ode mě to tam ale ty koleje dostanou stejně. Levá 3, pěté koleje, 140. Levá 4, poloviční, levá 5, přes horizont, 40. Pěté koleje, pravá 5, utáhne přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Most stísněná, levá 4, 100. Levý vracák, neřeš, krátká, pravá 4. Levá 5, 60, bacha, skok při brzdě do dělíku, brod 80. Opatrně, opatrně. Bo zase budeme bez převodovky. Strašný tohle. Přes horizont, pravá 4, ostrá, levá 2. Tady neuděláš nic, tady se prostě jenom pravá napasuješ. Dva, rozšíří, napasuješ do těch kolejí a koukáš se na slony prostě. Pravá 4, utáhne, neřeš, 80. Levá 3, horizont, levá 3, levá 2. Pravá 6. Levá 6, uvnitř pozor, 60. Skok při brzdi, levá 5, pravá 3. Pěté koleje, levá 2. Oh. Oh. Pravá 3, krátká, levá 2. Pravá 3, neřeš. Kopeček. Levá 3, dlouhá, utáhne 1, stísněná, pěté koleje, bacha voda, 200. Zleva. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Klikaté. Brzdí levou, přes horizont, pravá 4, zavře, šutr na vnějšku. Pravá 2, dlouhá, otevírá, jezdíš s tím jak moje stará, převodovku máš v háji. Bacha, si děláš bacha. Srandu. Pravá 5, rovně. Pěté koleje. Krátká, levá 3. Skok, skok, 40. Skok. Pravá 3. Levá 1. Levá 5, zavře, 60. Ještě, že mě ta trojka stačí tady. Stísněná, skok, 140. Pravá 2, neřeš, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne. B,
Pravá jedna, klikaté. Pravá tři, nezeš, utáhne, levá jedna, dlouhá, otevře, utáhne, pravá dva, dlouhá, otevře, utáhne. Rozšíří, stop. Levá pět, dlouhá, utáhne tři, nezeš, 50. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne dva, 100. Krátká, pravá čtyři, zavře. Levá čtyři, nezeš, 100. Levá čtyři, nezeš, utáhne 200. Levá dva, křižovatka, 40. Levá dva, křižovatka, pravá šest. Pravá pět, dlouhá, 100. Levá tři, utáhne, poloviční, 100. Pravá tři, 250. Vaříme, vaříme. Přes horizont, brzdí levou, bacha voda, vyjeté koleje, opatrně, horizont, pravá pět. Je, přežili jsme to. No, přežili jsme to, ale jen tak tak. Náš život visí na vlásku. No, až se mi směj ještě ty, Joudo. Já jsem to zabil úplně, ne? Ale je tam osobáček, pořád je tam osobáček, jo? Takže je to zlepšení, beru to jako posun vpřed. Je to strašný, ale má to něco do sebe, ale jako jo, zase to jo, je to něco úplně jiného zase než ty třeba český asfalty prostě, nebo to, no. Ty se na to zase úplně jinak, no. Jo, nebo právě nic. Aha. Tak opatrně hlavně. No to nevím, jestli to tady uvařím. Jestli to tady uvařím, tak půjdu na Ruma. Karagita Ruma. Tři, dva, jedna, jeď. Levá čtyři, dlouhá. Pravá tři, řízní, 40. Levá čtyři. Pravá jedna, 70. Levá dva, pravá dva, poloviční. Pravá šest. Váže, drž se uprostřed, přes horizont, 40, levá 5, 100, bacha, levá 2, nezeš, kope, váže, pravá 2, pravá 5, stísněná, levá 3, utáhne, zavře, váže, pravá 4, bacha, drž se vlevo, vrot, pravá 4, dlouhá, no, trošku bacha, schladíme vodou. To je dobře. Levá tři, krátká. Váže, pravá dva, 250. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 50, pravá čtyři. Levá jedna, 70. Pravá dva. Levá 6, rozšíří, 250.
Levá 5, zapře. 80. Bacha, bacha. Brzdí levou. Pravá 3, přes horizont, do dělíku. Drž se uprostřed, přes horizont, 60. Drž se uprostřed, přes horizont. Falko, byl tam, já ho viděl. Rozšíří, kope, 140. Bacha, levá 3, kope, 50. Pravá jedna, levá pět. Levá tři, dlouhá, otevírá, 50. Pravá jedna, bacha, bacha. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, mínus, zavře, váže, pravá 3, neřeš, bacha, pravá 5, krátká, váže, levá 3, pravá 1, váže, levá 5, utáhne 3, přes horizont, 40, levá 3, 150, bacha, bacha, pravá 1, dlouhá, levá 3, bacha, váže, drž se uprostřed, přes horizont, levá 1, dlouhá, stísněná, váže, levá 5, zavře, levá 6, drž se vpravo, levá 2, neřeš, uvnitř pozor, pravá 1, dlouhá, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, levá 6, pravá 4, utáhne 2, levá 3, pravý vracák, pravá 4, krátká, kope, levá 2, poloviční, otevírá, pravá 6, přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, levá 3, utáhne, cíl, dáme to ještě jednou? Ne, už ne. Už to stačilo dvakrát. Už bych to nedával. Tak, hezky mi to zapište. A jdeme dál. No, tady už teda nebyl osobáček, no, to bylo taky pomalejší. Ale nevadí. Já pořád nic neopravím, jo. Tak nic, no, tak ještě tuhle ctu. A pak by měl být velký servis na 60 minut, OK, tak tam bychom opravili všecko. Let's go. A nejlepší je ten Sleeping Warrior na konci, no. To bude paráda. Poloviční, pravá dva, dlouhá, otevírá,
Macha voda. Rovně, 300. Drž se vlevo. Bacha, levá 3, zapře, pravá 5, levá 6. Pravá 4, 60. Pravá 3, poloviční. Pravá 6. Levá 2, dlouhá, utáhne, 60. Krátká, pravá 3, zapře, levá 4, 40, pravá 5, krátká, levá 5, poloviční, 80, přes horizont, levá 4, zapře, pravá 3, dlouhá, levá 1, otevírá, 100. Pravá 6, 70, pravá 6, 40, opatrně, levá 3, pěté koleje, 50, levá 5, utáhne, pravá 4, zleva, kope, uvnitř, pravá 6, dlouhá, pravá 5, pravá 4, přijízdí, krátká, levá 6, opatrně, levá 5, pěté koleje, levá 6, pravá 3, utáhne, levá 1, drž se uvnitř, pravý vracák, dlouhá, levá 2, 350. Přes horizont, levá mírná, pravá mírná, 70, klikaté, 80, levá mírná. Cíl, příště trochu tempo. Prej tempo, si neviděl, jak jsem letěl? Sakra, prej tempo. Kdo to dal všechno, hele, 46 vteřin, osobáček. Možná to bude tím, že jsem předtím tam bloudil trošičku, ale to nevadí. Tak, opravený auto, to pojede samo. To nás čeká u Luka Ragita, 8,6 km, ok. Tohle si užiješ, já si užívám všechny. I když je to strašný někdy, jako točíš doprava, jede to doleva, prostě koleje, neposlouchá to. Ale jako vlastně je to dobrý, že to je to, je to zase jiný styl prostě jízdy, jiný styl prostě úplně těch RZ. Asi bych to nemusel jezdit každý den, to jako ne. Tak šup, jedem, načítáme. Tři, dva, jedna, jeď, levá pět, dlouhá, kope, 30, levá pět, utáhne, dlouhá, neřeš, kope, levá pět, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, 80, drž se uprostřed, přes horizont, 30, kope, pravá 2, drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 6, 60. Kurňa. To ne, to ne, neblbněte. Na to já nejsem stavěný na tohle. Levá 2, utáhne, 50, bacha. Levá 5, zapře. Váže, kope, váže, pravá 5, 100. Bacha, levá 5, 30. Pravá 1, neřeš. Váže.
váže, drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 50. Pravá 2, 30, levá 3, krátká, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 150. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1, neřeš. Levá 4, 180. Venku pozor. Bacha, levá 3, utáhne 1, 60. Pravá 1, 40. Pravá mírná, 180. Pravá mírná, 70. Pravá 2, rozšíří. Pravá 4, zavře, 30. Pravá mírná, 70. Pravá mírná, utáhne, dlouhá, 200. Bacha, stop. Zprava. Váže, levá 3, 70. Vůbec nevím kam. Levá 3, zavře, 50, pravá 6. Pravá 4, zavře. Pravá mírná, utáhne. Bacha, stop. Levá 2, bacha, pravá 3, zavře. Váže, levá 3, neřeš, brod. Velké hrboli. Váže, levá 3. Pravá 3, neřeš, váže, pravá 5, váže, levá 2, neřeš, levá 2, drž se uprostřed, přes horizont, 60. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, 60. Pravá 2, váže, pravá 4, dlouhá, 40. Pravá 4, pravá 4. Levá 6, bacha, pravá 4, utáhne 2, bacha, levá 4, kope, levý vracák, 50. Pravá 3, bacha, levá 5, utáhne 1, levá 3, pravá 5, pravá 3, utáhne, přes horizont, 1, pravá 2. Levá 1, dlouhá, bacha, pravá 2, zavře, neřeš. Pravá 5, zavře, neřeš. Pravá 1, dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 4. Levá 1, otevře, utáhne. Bacha, drž se vlevo, 120. Pravá 2, pravá 2, přes horizont. Levá 1, pravá 2, zavře, 40. Levá 3. Váže, drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, váže, levá 1. Pravá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 3. Levá 1, pravá 4, dlouhá, neřeš, rozšíří, kope, 120. Bacha, pravá 5, zavře, neřeš, váže, skok při brzdi, bacha, 50. Levá 5, skok při brzdi, váže, levá 4, krátká, přes horizont, 70. Pravá 5, utáhne, 250, bacha, drž se vlevo, 180. Bacha, pravá 6. Levá 2, zavře, 80.
2, váže levá 4, dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, 120. Bacha, levá 6, váže, pravá 5, levá 1, zapřed. Neřeš, pravý vracák. Levá 5, dlouhá, utáhne. Bacha, drž se vpravo, vrot, levá 3. Váže, pravá 3, dlouhá, zapřed. Levá 4. Levá 2, zapře, pravá 2, 100. Pravá 4, zapře, levá 6, přes horizont, utáhne, levá 2. Pravá 2, zapře, 70. Levý vracák, pravá 3. Přežili jsme to. Hele, Jakub je tady druhej přede mnou. Pěkně, pěkně. No, trhání rekordu to nebylo, ale přežil jsem. To je důležitý. Ale teda potom favoritovi je tohleto slušná zabíračka. Tady to je opět jedna z takových těch relí. Kdo přežije, vyhraje. Kinambayala, 13,7 km. Boom. Jo, to bude zase ta Ulu Karagita, no tak si ji dáme dvakrát. Pak Sleeping Warrior, 27 km, tak to už se těším. Jestli tam teda dojedu ještě, samozřejmě. Tři, dva, jedna, jeď, stop. Pravá šest, dlouhá, utáhne, 500. Drž se vlevo, přes horizont, brzdí levou, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, 140. Pravá 4, váže přes horizont, bacha, kope. Brzda, brod, dolík, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, zapře, neřeš. Levá 2, pravá 4. Tak to je opravdu výživný tohle. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, zapře, neřeš, levá 3, 80. Levá 2, váže, pravá 2, 70. Pravá 5, rovně, levá 6, zapře. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 60. Pravá 4, 80. Pravá 2, přijízdí, levá 2, váže, kope, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 140. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, brzdí levou, brod, kope, 300.
bacha, drž se uprostřed, stísněná, těžká, bacha, drž se vpravo, brod, 40, levá 5, neřeš. Jede to, ale je to na střeše. Aspoň, že to startuje. Levá 6, dlouhá, neřeš, stop. Pravá mírná, levá 4, zavře, ostrá, neřeš, kope, bacha, bacha, brzda, stop. Levý vracák, zavře, pravá 5, kope. Pravá 4. Pravá 3, zapře, 80. Pravá 3, 60. Pravá 5, utáhne. Levá 6, přes horizont, 50. Pravá mírná, přes horizont, 120. Bacha. Levá mírná, utáhne, přes horizont, 80, stísněná, zapře. Levá 5, utáhne, 300. Bacha, drž se vpravo, 50. Levá 5, zapře. Levá 6, 60. Bacha, krátká, levá 5, přes horizont, neřeš, pravá 3, dlouhá, utáhne, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, 250. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Levá 6, stop. Bacha, kope, váže, pravá 4, neřeš, utáhne, levá 4, utáhne, drž se vlevo, stop. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, utáhne, brod, kope, levá 1, zavře. Levá 3, dlouhá, utáhne. Krátká, pravá 4, kope, 60. Pravá 4, utáhne, přes horizont, dlouhá. Krátká, levá 3. Pravá 6. Bacha, 60. Levá 1, rozšíří, váže, pravá 5, 400. Bacha, drž se vlevo, 150. Krátká, pravá 4, zavře, neřeš, stop. Bacha, levá 4, zavře, most. Krátká, pravá 3, pravá 4, utáhne, levá 4. Krátká, pravá 4, 80, bacha, levá 2, rozšíří, 120. Levá 4, utáhne, pravá 5, 80. Pravá 6, zapře, 70. Levá 5, pravá 4, zapře, dlouhá, 30. Pět, utáhne, váže, levá 5, pravá 5, utáhne, dlouhá, levá 3, stop, pravá 5, váže, bacha, levá 5, pravá 3, levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, 50. Ne, to je blbost. No proto. Pravá 2, neřeš.
Vítež přes horizont zavře. Kope 900. Uprostřed, skok přibrzdí, 150. Bacha, pravá 6, levá 6, váže, pravá 5, zavře, váže, levá 4, pravá 4, stop. Levá 6, 80. Bacha, levá 1, 70. Pravá 1, zavře, 30. Pravá 5, levá 6, utáhne přes horizont, dlouhá 30. Levá 6, 100. Pravá 1, táhlá, krátká, levá 3, zavře. Krátká, pravá 4, přes horizont, pravá 2, zavře. Levá 4, 40. Pravá 3, zavře. Levá 2, 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Levá 6. Pravá 6, dlouhá, brzda, bacha, bacha, krátká. Pravá 5, váže, levý vracák. Pravá 2, 60. Levá 4, utáhne, poloviční, 40, pravá 2, zavře, 200. Levá 2, 120. Levý vracák, levá 4. Váže, pravá 2, přijízdí, 80. Pravá 4, přijízdí, 100. Pravý vracák, 50. Levý vracák. Pravá 5, 100. Pravá 2, utáhne přes horizont, 60. Levá 5, 30. Pravá 4, dlouhá, utáhne, drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 2, 60. Krátká, levá 4, krátká, pravá 4. A máme to za sebou. Máme to za sebou, no a ještě nás čeká jedna RZ-ta, pořádně dlouhá RZ-ta. Ne, počkej, vlastně dvě ještě dvě. Ještě bude ta Ulu Karagita jednou. A pak teprve ten Sleeping Warrior. No, tohle jsem jel dokonce úplně poprvý. Tuhle tu RZ-tu jsem vůbec nikdy nejel ještě. A byla tam hezká rovinka, skoro kilometrová. To se mi líbila. Popravíme aspoň to, co bude. Dáme si ještě Ulo Karagita.
1, ještě levá 5, dlouhá, kope, 30, levá 5, utáhne, dlouhá, neřeš, kope. Levá 5, přes horizont, pravá mírná, přes horizont, 80, drž se uprostřed, přes horizont, 30, kope. Pravá 2, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 6, 60, levá 2, utáhne, 50, bacha, levá 5, zavře, váže, kope, váže, pravá 5, stop, bacha, levá 5, 30, pravá 1, neřeš, váže, drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 50, pravá 2, 30, levá 3, krátká, 150, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 150. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1, neřeš, levá 4, 180. Venku pozor. Bacha, levá 3, utáhne 1, 60. Pravá 1, 40. Pravá mírná, 180. Pravá mírná, 70. Pravá 2, rozšíří. Pravá 4, zavře, 30. Pravá mírná, 70. Pravá mírná, utáhne, dlouhá, 200. Bacha, stop, zprava, váže, levá 3, 70, levá 3, zavře, 50, pravá 6, pravá 4, zavře, pravá mírná, utáhne, bacha, stop, levá 2, bacha, pravá 3, zavře, váže, levá 3, neřeš, brod, velké hrboly. Váže, levá 3, pravá 3, neřeš, váže, pravá 5, váže, levá 2, neřeš, levá 2, drž se uprostřed, přes horizont, 60. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, 60. Pravá 2, váže, pravá 4, dlouhá, 40. Pravá 4, pravá 4, levá 6, bacha, pravá 4, utáhne 2, bacha, levá 4, kope. Levý vracák, 50. Pravá 3, bacha, levá 5, utáhne 1, levá 3, pravá 5, pravá 3, utáhne přes horizont, 1, pravá 2, levá 1, dlouhá, bacha, pravá 2, zavře, neřeš, pravá 5, zavře, neřeš, pravá 1, dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 4, levá 1, otevře, utáhne, bacha, drž se vlevo, 120, pravá 2, pravá 2, přes horizont, levá 1,
Pravá 2, zavře. 40. Levá 3. Váže, drž se uprostřed, přes horizont, levá 5, váže, levá 1. Pravá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 3. Levá 1. Pravá 4, dlouhá, neřeš, rozšíří, kope, 120. Bacha, pravá 5, zavře, neřeš, váže, skok přibrzdi, bacha, 50, levá 5, skok přibrzdi, váže, levá 4, krátká, přes horizont, 70, pravá 5, utáhne, 250, bacha, drž se vlevo, 180, bacha, pravá 6, levá 2, zavře, 80, pravá 2, váže, levá 4, dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, 120. Bacha, levá 6, váže, pravá 5, levá 1, zavře, neřeš, pravý vracák. Levá 5, dlouhá, utáhne. Bacha, drž se vpravo, brod, levá 3, váže, pravá 3, dlouhá, zavře, levá 4, levá 2, zavře, pravá 2, stop, pravá 4, zavře, levá 6, přes horizont, utáhne, levá 2, pravá 2, zavře, 70, levý vracák, pravá 3. A máme to za sebou. No, máme to za sebou. A teď nás čeká to nejhorší, 27 km Sleeping Warrior. To bude pecka. To bude už opravdu boj o přežití. Yeah. Safari rally s maluchem. To nevím, no, to nevím. To třeba taky vyzkoušíme. Ale nevím, jestli někam dojedu jako s tím maluchem. Tak, Sleeping Warrior, tak držte palce, no. Dojel jsem bez SRK sem. Tak doufejme, že to vydrží. Jak nevíš, na nic jiného tady nečekáme. Aha, vy čekáte na malucha, jo? Na Safari Rally. OK, no. Tak to třeba dáme potom. Tři, dva, jedna, jeď, 120. Levá 3, neřeš, 80. Levá 6. Pravá mírná, dlouhá, 120. Pravá 4, 30. Levá 5, neřeš, 30. Pravá mírná, váže, levá mírná. Bacha, levá 6, váže, pravá 2, neřeš, 120. Levá mírná, váže, pravá 6, levá 6, pravá 5, neřeš, 120. Levá 4, neřeš, váže, pravá 4, neřeš, 70. Bacha, levá 3, zavře, neřeš, 30, pravá 2, neřeš, 100.
Edeš, klame, levá tři, utáhne, dlouhá. Jsem asi trošku přejel, že jo? Dva, Edeš, 80, levá mírná, dlouhá. Nevadí, dva, nevadí. Pravá mírná, 450. Já už si to nepamatuju, no. Teď jsem dostal penalizaci. Levá 4, utáhne 80. Levá mírná 70. Pravá 6, 80. Pravá 6, 60. Levá mírná, pravá 6, 120. Bacha, bacha, brzda, levá 4, nedeš, 140. Levá 2, zavřet, nedeš, 40. Levá 3, kope, 30. Levá 2, nedeš, 100. Pravá 6, 30. Levá 5. Pravá 5, váže, levá 5. Bacha, pravá 5, zavřet. Levá 2, 250. Pravá 6, 30, levá 6,
váže, pravá 3, neteš, levá 4, váže, pravá 4, 50, levá 6, pravá 3, zapřed, neteš, 50, levá 6, pravá 6, dlouhá, levá 5, utáhne, bacha, levá 4, váže, pravá 2, 40, levá 4, neřeš, 180. Levá 5, váže, pravá 6, 40, pravá 4. Levá 5, váže, pravá 3, levá 3. Pravá 5, 30, pravá mírná, bacha, 80. Pravá 3, utáhne, zapřed, váže, levá 2, neřeš, 50. Levá 5, utáhne, váže, pravá 3, přijedí, váže, bacha, levá 6, utáhne, váže, pravá 2, neřeš, 120. Levá 5, váže, pravá 4, 50. Levá 5, utáhne, neřeš, 60. Pravá 5, levá 6, 120. Levá 6, levá mírná, dlouhá, váže, levá 6, kope, 180. Já jsem jenom čekal, který mě zabije, tyjo. Kope, 180. Pravá 6, 140.
5, dlouhá, 50. Levá 2, 250. Pravá 5. Váže, pravá mírná, 150. Pravá mírná, 80. Levá 4, 50. Pravá 4, dlouhá, hodně utáhne, neřeš, 350. Levá 6, 30. Pravá 4, levá 4, zavře, neřeš, 30. Pravá 3. Váže, pravá 5, váže, levá 4. Váže, pravá mírná, 50, pravá mírná, 70. Bacha, bacha, brzda, levá 6, 60, kope, pravá 2, neřeš, levá 3, váže, pravá 2, 50. Levá 3, neřeš, 30, levá 6, pravá mírná, 40, levá 3, neřeš, 100. Pravá mírná, dlouhá, váže, pravá 5, levá 6, pravá 5, dlouhá, levá 4, bacha, pravá 5, levá 2, neřeš, 80. Levá 3, utáhne. Cíl. Cíl. Ty 8 vteřin na prvního, jo. To byla jízda tohleto, fuj. Ale přežil jsem to, přežil jsem celý IRCčko v Safari Rally Kenya. To je neuvěřitelný. S tím, jaký jsou tam merzety. Párkrát to bylo teda nemálé, ale dobrý, hele, dokonce jsem si vylepšil osobáček o 14,5 vteřiny. A na rok s Afrikou stačilo, přesně tak. No a to jsem tam ještě dal ten cut za 18 vteřin. A on se to vyrovná s tím, co jsem si tam zkrátil. No a tam už to nešlo. Tam je to blbý, že tam je vidět, jakože jako kdyby tam byla ta cesta a jak přeslechneš navigátora, tak prostě jedeš rovně, že jo? Pak už to nemá cenu se tam jako vracet. No. Tak zajel Martin. Hele, Martin zajel 12.34 s R5. Mám 13.15. To není úplně zlý, ne? Na to, jak jste zvyklí u mě. No tak dobrý, hele, zatím... ...25 sekund pomalejší oproti mému PB. Tak to není úplně tak špatný, ne? Na to, že je to jako 27 kilometrová RZ, tak to je skoro sekunda na kilometr, no. Což jakoby při mým tempu oproti tobě si myslím, že je celkem fajn. No hele, a v cíli jsem zatím první. Všichni tady koukám asi někde dostali nějaký SR-ko, takže z těch, co jakože dojeli do cíle. Jo, jakože ty seš pomalejší o 25 sekund oproti svýmu personal bestu. Jo, takhle, já jsem to nepochopil. Tak to jo, potom. No tak dobrý, ale já si myslím, že se to povedlo, že párkrát jsem měl na mále, teda tam s tou převodovkou třeba. Ale povedlo se to bez SR-ka, což je jako úplně neuvěřitelný pro mě. No a tím máme teda IRCčko zvládnutý. Bylo to náročný, bylo to hodně náročný. Jako a tady je fakt jako ten Fiat Cup taky na Safari, jo. Chcete to vidět, když to máme teď natrénovaný?
Já jsem chtěl dát ještě tady to VGTR-ko. Protože mě láká to, ta barumka, tam to by mohlo být hezký. A vlastně mě baví to, tam je ten Peugeot 306 Maxi a to auto mě jako celkem bavilo, jak jsem si to minule zkusil na tom. Na tom, no jak bylo takový to blind rally na to VGTR. A tady na těch RZ-ách by to mohla být to mohla být jako celkem sranda. Musíme lobovat u Valdy za Maxi Champík. Hele, mně by se to asi líbilo, tam máš to, máš ty kitkáry, že jo, ještě tam máš tu Xaru. Tak kdyby se s tím jelo, tak mně by se to asi líbilo celkem. Mně to auto docela chytlo. Tak jo, hele, VGTR, Barum Rally. Začneme na Zlíně. Máme tu Helštín dvakrát dokonce, no tam to je tam se zvědavý, jak to zajedu. Ten Helštín mě jakoby neskutečně baví, mám ho rád. Ale jak tam chci jet prostě tu hranu, protože ho znám, tak se občas stane, že to tam prostě někde zahodím, no. A nevadí, hele, jdeme do toho. Dáme si Peugeot 306 Maxi. A jdeme tady na Zlín. Jenom musíme nakecat, aby to couval a nejel to jako předohrát. Ale mě to ani jako to nepřijde, jako když to srovnám s těma ostatníma, jako nějakýma těma předokolkama, tak mi to ani nepřijde, že by to byla vyloženě předokolka prostě. Přijde mi to jako fajn auto. Nebo je to vůbec předokolka, já ani nevím teď. Ale asi jo, když to píšeš, že by to Valda musel couvat. Ježiš, tady je déšť. To jsem si vůbec nevšiml. A já jsem si nedal pneumatiky, kecám tady a nedal jsem si dešťový pneumatiky. Nebo tam byly nastavený, já se radši podívám. No jo, tady je mokro na začátku. Já si vůbec nevšim. To by bylo hodně zlý teda. Tak ještě jeden pokus. Nesmím se zakecat, já pak nekoukám, co tam je v těch RZ-ách, jenom to proklikám a to takhle dopadne. Maličko tady šupnu. Tak jdem. Let's go Zlín. Levá mírná.
retarder zprava, stop. Levá 4, utáhne přes horizont, neřeš, drž se vpravo, 70, pravá 2, pravá 3, váže, levá 3, 60. Jo, normálně to klouže. Levá 2, neřeš, krátká, levá 4, váže, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, neřeš, 70, drž se vpravo. Retarder zprava, 80. Pravá 2, 50. Levá 2, kope, váže, pravá 1, zavře, stop. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 60, drž se vlevo. Retarder zleva, 70, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, táhla, dlouhá, 70. Pravá 2, táhla, poloviční, 160. Levá 6, dlouhá, 30, retarder zprava. Levá 6, 60. Levá 2, dlouhá, 100. Drž se vpravo, retarder zprava, 70, levá 6. Drž se vpravo, pravá 4, most, levá 2, 120. Levá 6, dlouhá, 70. Pravá 1, neřeš, koleje, váže, pravá 2, 140. Mírná, retarder zprava, 80, levá 4, přes horizont, neřeš, drž se vpravo, 70, pravá 2, pravá 3, váže, levá 3, 60, levá 2, neřeš, krátká, levá 4, váže, pravá 2, 60. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Retarder zprava, 80. Pravá 2, 50. Kope, váže, pravá 1, zavře, stop. Levý vracák, 60. Pravý vracák, 70, drž se vlevo. Retarder zleva, 70, drž se vpravo. Pravá 3, táhlá, dlouhá, 70. Pravá 2, táhlá, poloviční, 160. Levá 6, dlouhá, retarder zprava. Levá 6, 60, levá 2, dlouhá, 80,
retarder zprava, 50, levá 6. Drž se vpravo, pravá 4, most, levá 2, stop. Doprčit. Tak to bylo rychlý. Ta jsem to kapnul trošku moc, no. Nevadí. Bohužel. To si nezajedu ani ten Holštín. Sakra. Jo, a to je, tam není ani to SR-ko, do prčic. No tak nic, no, to bylo rychlý. No, na toho Fiata se necítím teď. To kdy to je? Do 27. To je kdy? 22. No, to stihnem v pondělí třeba. Naši jsme tady měli být někde ten favorit rally, ne? Kdyby jsme si dali jen tak takhle nakonec pro zábavu. Tady je Schnick Rally. Favorit Cup, jasně. No tam máme Vikuse, Ondra Marušák, tady je Johnny, tady je Pítko, Plešatej Houbař. A co Radstar? Je tady Radstar. No tak jdem na něj. Tam to bude takový hezký mixík, gravel, tarmac, gravel, snow. No tak první dva máme teda asfaltky, pěkný. Zátoň dvojka, jo. Tak let's go. Tři, dva, jedna. Jeď. Pravá 2, 80. Pravá 5. Levá 3, utáhne, zavře. Stísněná, skok, most. Levá 5, váže. Pravý vracák, opatrně. Levá 2, zavře. Pravá 4, zavře. Přes horizont, levá 3. Krátká, levá 5, 70. Levá 6, 180. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 300. Brzda, přes horizont, pravá 4, utáhne, těžká, most, kope, levá 5, 150. Pěkně. Obec Jistebník zrušena právě teď. Opatrně, skok při brzdi. Pravá 6, skok při brzdi, 160. Pravá 4, 70. Skok, možná, 80. Brzda, most, kope, levá 1, 50, levá 6. Pravá 4, 60. Levá 6, 200. Přes horizont, drž se uprostřed, 100. Pravá mírná, 100. Pravá 5, řízí,
Levá 5. Opatrně. Kope. 180. Levá 5. Utáhne. Velké hrboli. 70. Krátká. Pravá 4. Přes horizont. Zavře. 80. Krátká. Levá 4. 70. Levá 6. Přes horizont. 140. Opatrně, přes horizont, levá 6, kope, levá 6, utáhne, váže, pravá 5, zavře, kope, levá 6, pravá 6, 70, opatrně, pravá 6, bacha bacha, levá 4, zavře, přes horizont, levá 5, pravá 1, táhlá, most. Levá 5, klikaté, 140, opatrně, levá 3, dlouhá, utáhne 1, kope, pravá 5, přes horizont, utáhne 2, most, krátká, pravá 5, 80, levá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 5, 80, pravá 4, utáhne, opatrně, most, kope, pravá 4, 120, pravá 4, přes horizont, zavře, 150, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, pravá 6, 100, levá 3, dlouhá, utáhne 2, kope, 60, opatrně, a sakra, sakra, sakra. Mhm. Tak to bylo taky rychlý, no, tak po těch úvodních dvou šampionátech, který mi vyšly, no, tak teď mi to asi dává znamení, že už jsem přetažený a měl bych skončit. Ale jako ta Afrika byla opravdu jako vyčerpávající, no. No, takže favorit rally taky na prd. VGTR-ko taky na prd, ale to nevadí, o to nešlo. Těší mě, že jsem dojel to IRCčko. Vlastně jsem dojel i ten Czech Rally Sprint docela pěkně. A takže to dneska považuji za úspěšný den. Favorit rally už mě až tak jako netrápí. No. Tak jo, hele, já to asi teď už ukončím. Moje pozornost už upadá, takže škoda se tady trápit už. Takže vám děkuju, že jste se zase dívali. Celkem se to dneska vyvedlo a pravděpodobně to zapnu zase někdy v pondělí nebo v úterý. Měl bych asi v pondělí, protože potřebuji odjet šneka. No, tam máme Toyota Celicu teďko, takže to by mělo být hezký. Takže během pondělka bych odjel určitě šneka, no a uvidíme pak třeba ještě něco dalšího, nebo v úterý si dám třeba nějaký další šampionát, nebo uvidíme, co nám tady pořadatelé ještě naservírujou. Vlastně nevím, jestli bude to novej summer, možná bude ještě, že jo? Tak možná si dáme i ten summer, ten se mi taky docela povedl teďko, tak bych na to třeba rád navázal. Tak jo, hele, mějte se krásně. A uvidíme se teda asi v pondělí. Tak čau.